Milé sestry, milí bratři, zboru Bystřice a také návsi, přeji vám znovu po týdnu krásný sobotní večer. Páteční večer, ale sobotní čas. Věřím, že jste vstoupili radostně do sobotního dne a že můžeme spolu prožívat i takto obecenství. Znovu jsme prožili zajímavý týden. Někdo z vás možná ho prožíval s nějakou bolestí svojí určitou, někdo z vás byl možná nemocen, někomu se něco podařilo v tom týdnu, někomu se něco nepodařilo. A tak znovu máme příležitost jít k našemu Pánu i s těmi výhrami, ale i s těmi prohrami, abychom byli u něho, abychom seděli u jeho nohou a abychom měli s ním obecenství. Když se podíváme na sportovce, kteří se připravují na nějaký sportovní velký výkon, na nějakou sportovní velkou účast, na olympijské hry, mistrovství Evropy, mistrovství světa. Pak tito lidé stráví tréninkem spoustu času. A snem každého sportovce je, aby se postavil na tu nejvyšší metu, aby získal zlatou medaili. Ale tomu všemu předchází těžký a náročný trénink. Každý z nich může získat zlato, stříbro, bronz, ale také nic. Někdy ta příprava může se úplně ztratit. Křesťané se liší od sportovců tím, že usilují o cenu, která je nepomítelná, a tak každý z nás může jako věřící člověk dostat tu nejvyšší cenu vítěze. Věřím, že každý z nás rád dostává dopisy, dnes už ne tak ani dopisy, ale spíš nějaké e-maily, nějaké elektronické zprávy, protože nám někdo chce něco říct, chce nám popřát, chce nás povzbudit. A církev Písmu dostává také dopis od Krista v knize Zjevení. Dokážeme si představit, s jakou dychtivostí sbory v Malé Asii četly poselství od Ježíše. Věřím, že i my budeme číst dopis od Ježíše s velkou touhou. Dopisy v knize Zjevení jsou určeny církvím v Malé Asii, ale také v prorockém smyslu všem církvím v dějinách. A apoštol Jan píše, kdo má uši k slyšení, tak ať slyší. Dopisy, které jsou v knize Zjevení, jsou také určeny nám, kteří žijeme v 21. století, do sboru Bystřice a také na vsi. V dopisech Pán Ježíš jako hlava církve upozorňuje církev, ale také každého věřícího člověka, že křesťané, každý z nás, z věřících lidí, bojujeme na některé duchovní frontě. Možná, že to není vždycky stejné. Někdo z nás bojuje o první lásku, jako tomu bylo v Efeském sboru. To kázání jsem měl před rokem, ale pak jsem přerušil tu sérii, protože přišly jiné příležitosti a dnes se chci k tomu vrátit a chci otevírat druhý sbor v pořadí, druhý dopis k knize Zjevení. Možná si pamatujete, že v tom efeském sboru je plno chvály. Je to krásná církev, je to apoštolská církev, bojuje proti falešnému učení,
Je to církev, která se chce vypořádat také s heretiky, s falešným učením. Pán Ježíš prochází s takovým vzrušením mezi těmi zlatými svícny, protože už vnímá jako hlava církve, že něco není v pořádku. Začíná chybět první láska, ale ještě to všechno jede a ti lidé, kteří jsou v tom sboru, to ještě nejsou schopni rozpoznat. Dnes bych chtěl spolu s vámi otevřít, jak už jsem říkal před chvílí, druhý v pořadí sbor po Efezu, je to sbor ve Smyrně. Ale předtím, než budeme číst ten text, který je zapsaný v knize Zjevení ve 2. kapitole, od 8. po 11. verš, chceme se krátce pomodlit. Náš nebeský Otče, přicházíme v této chvíli, abychom ti poděkovali znovu za týden, který jsme mohli prožít. Děkujeme ti za všechny věci, které jsme mohli prožít, i ty radostné, ale i ty méně radostné. Děkujeme ti, Pane Ježíši Kriste, za to, jak jsi nás vedl, jak jsi nás vychovával, jak jsi nás také přibližoval a směroval k sobě. Chceme ti děkovat za to, že i v této chvíli můžeme být sjednoceni i při tomto kázání spolu s tebou v jednom duchu. A my chceme, Pane, i v tomto slovu slyšet poselství pro sebe do svého života, do té své situace, kterou prožíváme, a tak nám dej tu milost, Pane Ježíši Kriste, abychom i v této chvíli měli uši, které slyší, a také oči, které vidí. Pane Ježíši Kriste, skláníme se v této chvíli před tebou a očekáváme na tebe. Amen. Takže pojďme si spolu otevřít ten text, jak ho zapsal apoštol Jan v knize Zjevení ve 2. kapitole a tam budeme číst 8. až 11. verš. Kniha Zjevení, 2. kapitola, a tam budeme číst poselství dopisu do Smyrny od 8. po 11. verš. Andělu církve ve Smyrně píš. Toto praví ten první i poslední, který byl mrtev a je živ. Vím o tvém soužení a také o tvé chudobě, ale jsi bohat. Vím, jak tě urážejí ti, kdo si říkají Židé, ale nejsou, nýbrž je to spolek satanův. Neboj se toho, co máš vytrpět. Hle, ďábel má některé z vás uvrhnout do vězení, abyste prošli zkouškou a budete mít soužení po 10 dní. Buď věrný až na smrt a dám ti vítězný věnec života. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvím. Kdo zvítězí, tomu druhá smrt neublíží. Druhý sbor v pořadí a také určitý duchovní zápas, který symbolizuje i tento sbor. Adresátem toho dopisu je anděl, angelos, podobně jako to bylo v tom prvním sboru v Efezu, a je to posel církve ve Smyrně. Historický výklad představuje toto období od roku asi 100 po rok 313, tedy období nějakých 200 let. Období, které pro tu ranou církev, mladou církev, období velice složité a velice těžké. Rok 100, to je rok, kdy už postupně umírají všichni apoštole,
všichni, kteří se mohli vidět s Ježíšem, a přichází další generace křesťanů. Přichází obrovské pronásledování, organizované pronásledování církve ze strany římského impéria. A to pronásledování až ukončeno tím známým milánským ediktem císaře Konstantina v roce 313 našeho letopočtu. Bratře a sestry, 200 dlouhých let pronásledování, pronásledování, pronásledování. Dokážeme si to představit, kdyby to bylo týden, měsíc, půl roku, rok, dva roky, tak ještě možná pořád máme naději. Ale to pronásledování trvalo obrovský čas, desítky let, téměř 200. Ta církev, která je v té době, se skládá z nástupců apoštolů. A my ji říkáme, že je to církev mučednická. Ten název toho sboru, toho města Smyrna, je také v symbolice význam toho města, znamená myrta, nebo mrha. A to byla pryskyřice, která se používala k balzamování mrtvých lidí. A když mluvíme o balzamování, pak nám to vždycky připomíná pohřeb. Město Smyrna leželo asi 50 kilometrů severně od města Efezu a bylo to velice slavné obchodní město a celá jedna ulice v tomto městě ve Smyrně byla ze zlata. To město bylo založeno asi roku 1000 před naším letopočtem Řeky a roku 600 před Kristem bylo zničeno Lidií. Úplně zmizelo z mapy světa téměř na 400 let a roku 200 před naším letopočtem bylo znovu to město obnoveno, znovu vzkříšeno a ten život a znovu bylo vybudováno. Bylo vybudováno jedním z generálů Alexandra Velikého, Lysimachem. V tomto městě byl také živý křesťanský sbor a bylo tam mnoho otroků křesťanů. V pozadí té narážky na původ města, kdy je smrt, také vzkříšení, v tom dopisu, ten dopis popisuje tu strastiplnou dobu a cestu křesťanských mučedníků. Tehdy ty mučedníky netrápilo jenom pronásledování, které bylo dlouhé, ale ničila je také bída, velká bída a také chudoba. Byla to doba, kdy být křesťanem neznamenalo automaticky požehnání a úspěch, ale přihlásit se veřejně ke Kristu téměř vždycky a jistě znamenalo přihlásit se o smrt. Ale 9. verš nám připomíná něco velice zvláštního a Ježíš to říká, že život těch smrnenských křesťanů, ten duchovní život je bohatý. Tento sbor je pod přímou satanskou palbou. Velmi koncentrovaný útok, který měl křesťany zastrašit a měl je vyhladit. Ďábel chtěl v těchto křesťanech v tehdejší době vzbudit strach, aby se přestali k Ježíši hlásit a také ho veřejně vyznávat. V arenách tekly potoky křesťanské krve.
ale podle svědectví historiků té doby tato mučednická krev se stala naopak. Místo toho, aby křesťanství ubývalo, stala se semenem dalších křesťanů. A v těchto 200 letech byla tři několika leta veřejná pronásledování. Šlo o vyhlazování, téměř o holokaust křesťanů. Něco podobného možná dnes se děje také lokálně, kdy některé národy, některé státy chtějí křesťany téměř vyhladit. V Severní Koreji, v Africe některé země a také v některých muslimských zemích. Poslední organizované pronásledování bylo za císaře Diokleciána. Bylo velmi dlouhé, bylo velmi kruté a taky prorocky předpovězené. Trvalo od roku 303 do roku 313 našeho letopočtu a mluví o tom ten 10. verš. Hle, ďábel má některé z vás uvrhnout do vězení, abyste prošli zkouškou a budete mít soužení po 10 dní. Prorocky 10 dní můžeme uplatnit ten prorocký čas. Může to být 10 let. Teprve roku 313 Konstantinův edikt ukončil pronásledování křesťanů. Křesťanská společenství byla rozpuštěna. Místa, kde se scházeli, byly zničeny a biblické rukopisy, které měly, byly převážně spáleny. To číslo 10 je možná také jazyk, který je symbolický, který může také znamenat číslo zkoušky. Daniel 10 dnů, troubení 10 dnů před dnem smíření, 10 generací od Adama po Noého, tak to říká Mišna, a také 10 zkoušek Abrahama, 10 egyptských ran a podobně. To vše, co se stalo ve Smrně, je už historie tohoto sboru. Ale přesto se však domnívám, že jako křesťané bojujeme i dnes na této duchovní frontě boj. I když nás někdo za vyznání Krista nemorduje, nezabíjí, ani nás nikdo nepronásleduje. Ale i v Evropě a v tom prostředí, ve kterém žijeme, to může být určitý boj, který vedeme možná se svým nějakým vnitřním strachem, z posměchu a také kvůli pohrdání pro Krista. Matouš, 10. kapitola, 32. verš, říká tuto myšlenku. Matouš 10, 32. Každý, kdo se ke mně přizná před lidmi, k tomu se i já přiznám před svým Otcem, který je v nebi. Kdo mě však zapře před lidmi, toho i já zapřu před svým Otcem, který je v nebi. Je problém, bratři a sestry, v Evropě, v našem století, kdy nejde o život, nejde o hlavu, přiznat se ke Kristu. Já se domnívám, že je to stále těžší a těžší. A prorocky pohled nám ukazuje, že přijde doba, kdy znovu vyznání Krista nás bude stát to nejtěžší život. Vím o tvém soužení, vím o tvých situacích, říká Ježíš, které jsou těžké. A epištola Židům
4. kapitola, 15. verš nám říká velmi pozbudivé slovo. Nemáme přece velekněze, který není schopen mít soucit s našimi slabostmi, když na sobě zakusil všechna pokušení jako my, ale nedopustil se hříchu. Přistupme tedy směle k trůnu milosti, abychom došli milosrdenství a nalezli milost a pomoc v pravý čas. Možná Smyrna prožívala pokušení mluvit, dnes možná prožíváme pokušení, abychom mlčeli, abychom nic neřekli, abychom možná nevyznali to, že Ježíš je naším pánem. Jsem přesvědčen o tom, že vyznání Krista v mém životě se odvíjí od toho, nakolik Pán Bůh je v mém životě drahý a nakolik je vzácný. Nakolik s ním žijí a nakolik s ním prožívám obecenství, úzké obecenství. Někdy možná prožíváme situaci, kdy si říkáme, vím, co bych měl říct, ale svůj názor, to, co prožívám, si nechám radši pro sebe. A může to být kvůli tomu, že žijí v prostředí nevěřících rodičů, možná nevěřícího partnera, možná svého bratra nebo sestry, a nebo možná i to prostředí ve škole mi moc nedodává odvahy. Možná přijde situace, kdybych měl vyznat Krista, co on pro mě znamená, ale možná v této chvíli si říkám, kdybych to udělal, byl bych divný, možná bych byl považovaný za někoho fanatika a někteří lidé možná někdy říkají, nesmíš zas to tak přehánět, nesmíš to zas brát tak vážně. Bratře a sestry, dnes není problém, abychom chodili do církve, nikdo nás za to nepronásleduje, jak třeba v jiných zemích, protože hodně bratří a sester chodí. Ale dnes je opačný problém. Žít opravdový zásadní vztah s Bohem. A toho se možná bojíme a možná tady prohráváme svůj duchovní boj. V sobotu možná něco nedělám, nejím, ale proč to dělám? Když se mi někdo zeptá, proč některé věci nejíš, proč některé věci neděláš v sobotu, jak to zdůvodním? Když nepiju alkohol, co řeknu druhým lidem? Jsem jenom pouhý abstinent? A nebo to dělám proto, že mě k tomu vede Kristus? Nedívám se na některé možná násilné nebo lehké filmy, ale proč to dělám? Dělám proto, že jsem jenom slušný člověk? A nebo to dělám proto, že mě k tomu vede Ježíš? Když nechci hrát nějaké zákeřné počítačové hry, hry, které by mě odváděly od Pána Boha, jak to zdůvodňuji? Proto, že jsem jenom slušný člověk, který se dokáže ovládat? A nebo řeknu před druhými lidmi a vyznám, že mě k tomu vede můj Pán. Někdy máme strach otevřít ústa a přitom nás to moc nestojí. Nestojí nás to ani život, někdy nás to možná stojí jenom obyčejný posměch. Někdy máme strach otevřít ústa v pravý čas před svojí rodinou, před svými kolegy v práci, ve škole. Bojíme se přiznat ke Kristu,
abychom se nestali nějakých terčem nějakých posměšných poznámek. Bratře, sestry, kdo je pro mě Ježíš v mém životě? A proč to tak je? Je to proto, že nejsme duchovně bohatí? Nepřekypujeme duchovním Kristovým bohatstvím? Možná, že je to proto, že Kristus není ve mně. Smrdenští bratři a sestry byli uvnitř bohatí. A proto se nebáli posměchu, nebáli se tupení a nebáli se ani smrti. Bratři a sestry, jak je to s naším, jak je to s tvým, jak je to s mým duchovním bohatstvím? Neboj se, říká Pán církve, překonej strach. Nejde o život a můžeš se přiznat ke Kristu. Je to doba, kdy se můžeme přiznat svobodně ke Kristu a moc nás to nestojí. Zaslíbení, které tam je, buď věrný až do smrti, říká Ježíš Kristus, a já ti dám korunu života. Zaslíbení, když přijde smrt, potupa, posměch, všechny ty věci nebudou mít poslední slovo. Proč? Protože vítěze s Kristem, ten, který se Kristu odevzdá a s Kristem zvítězí, čeká nádherná odměna věčného života. A ta odměna právě tomuto sboru smrnenskému náleží takto. Kdo zvítězí, tomu druhá smrt neublíží. Když čteme Boží slovo, tak víme, že Bible zná dva druhy smrti. Ta první smrt, jakkoliv je krutá, zejména pro ty, kteří zůstanou, pro ty pozůstalé, nerozhoduje o mé věčnosti, i když přiznání ke Kristu mě může stát život. Ale teprve ta druhá smrt je důležitá, protože druhou smrti zemřou ti, kdo Pána Boha nebrali vážně a tito lidé umřou navždy. Umřou i duchovně. Pán Ježíš říká, nebojte se těch, kteří zabíjejí tělo, ale duši zabít nemohou. Bojte se toho, kdo může duši zahubit v pekle. Bratře, sestry, je možné žít a být vítězem v podmínkách pronásledování, posměchu a tupení? Jsem přesvědčen, že ano. Když překonáme ten vnitřní strach z posměchu, z utrpení pro Krista a odvážně se k Ježíši přiznáme. A já bych vás chtěl pozvat k tomu, abychom, když budeme prožívat ten příští týden, abychom přemýšleli, prakticky přemýšleli o tom, jak se můžeme ke Kristu přiznat v tom příštím týdnu. Ať nás Pán Bůh provází, ať se můžeme přiznat ke Kristu, ať Kristus je v našich životech ten nejvzácnější a nejdražší poklad. Amen. Skloňme se ještě k modlitbě. Hospodine, náš dobrý nebeský Otče, chceme ti děkovat za to, že jsme mohli v této chvíli otevírat poselství zboru ve Smyrně.
Je to poselství, které je pro nás možná těžké, složité, když přemýšlíme nad tou dobou, kdy žili křesťané, kteří pokládali život za vyznání. Pane, my si uvědomujeme, že nežijeme v takové době, v tom místě, kde se nacházíme. A my jsme ti za to vděční. Děkujeme ti za to, že to přiznání a vyznání k tobě nám přinese jenom nějaký posměch, nějaké pohrdání a nějaké potupení. Pane, my chceme z radosti vyznávat tvoje svaté jméno, protože ty se stal naším pánem, ty se stal naším spasitelem a ty se stal pro nás vším. A my tě chceme, pane, vyznávat. My se nechceme někde stranit, tajit, ale chceme tě vyznávat jako svého pána. Chceme využít příležitosti, které nám dáš, abychom mohli vydat svědectví lidem o tom, jak jsi vstoupil do našeho života, co jsi pro nás udělal a jaké máš pro nás zaslíbení. Pane náš, dej, aby tento čas byl pro nás takovou novou odvahou a milostí, abychom mohli o tobě svobodně mluvit, abychom mohli vyznávat tvoje jméno, abychom mohli o tobě svědčit. Dej nám, Pane Ježíši Kriste, příležitosti a moc tě prosíme o to, aby to byl pro nás čas, který nás bude budovat, čas, který nás znovu posune, přiblíží k tobě a čas, kdy si uvědomíme znovu, co ty pro nás jako pán znamenáš. Pane Ježíši Kriste, ať je vyvyšené tvé svaté jméno, prosím tě, požehnej všem našim rodinám, těm, kteří také zůstávají sami, osamělí, požehnej také bratřím a sestrám, kteří zůstávají sami, kteří ztratili své životní partnery. A prosím tě o to, aby si nám všem mocně požehnal. Prosíme, Pane Ježíši Kriste, abychom z tvé milosti mohli prožít krásný nový týden a zase za týden, abychom se mohli sejít u poselství nového sboru. Prosíme tě o to. Amen.